Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval naše první hosty, pana Hřebejka a Jarchovského. My jsme udělali takovou nezvyklost, že jsme pozvali režiséra Jana Hřebejka a scénaristu Petra Jarchovského spolu, protože já myslím, že vy jste spolu málo kde byli. Přitom jste podstatnou část dosavadní práce spolu odabsolvovali, ale nikdy jste nikde nebyli spolu. Nebo málo kdy asi, kromě nějakých cest, když jste byli nominovaný na Oscara nebo podobně, ne? Tak my jsme se tak známe spolu od 14 let. My tady máme trošku ukázku z toho. Už si odpovídáme navzájem na ty věci. Vy se znáte hodně dlouho, že ze střední školy nebo odkud? My jsme spolu byli ve třídě na gymnáziu. Takže... Na gymnáziu. My úplně... No takže tady my... to vidíme. Ano. Tam je dobrý ten nápis. If I might do it. Ale my vždycky trneme, když máme někam jít společně, protože my už ty odpovědi známe předem, co my budeme říkat. Co kdo řekne? To si tady můžeme ověřit za chvíli. Tak ještě se podíváme na tohle z nějakého plesu asi, ne? No, maturitního plesu. To je maturitní ples. To jsem já? Ano, vidím. Já jsem to nechtěl říkat, ale poznal jsem to. To jsem já. Jo, tak tohle je nějaký... Tohle je druhák. Tohle je druhák. Honzo, tady, vy jste měl takový lennonovský období tady trošku. Ano, já jsem dlouho měl lennonovský období. Já westernový. Westernový, ano. Jo, tady už začínáte malinko směřovat do dospělosti, zdá se, že jo? Ano, to je maturitní ples. To je maturitní ples. Tam už vidíte, jak malinko dáváte hlavu dolů, už začíná ta dospělost tady. Že jo, už to začíná být takový neradostnej malinko, jako takový zlomený postoj trošku. No a tohle už jsou filmy Šakalí léta. No ale dobře, tak jak byste na to přišli třeba, že byste spolu to mohli dělat? Tak byste chtěl točit, dobře, ale že třeba pan Jarchovský vám bude to psát. To si myslím, že ten, kdo chce točit, tak má nějaký nutkání. Byste měl takový nutkání zase psát si? Ale my jsme oba studovali scénáristiku. Pardon, no a teďka já bych začal s panem Jarchovským. Tak. Schválně. Konečně. No. Konečně někdo. No, ne, já, my jsme spolu, vlastně dřív, než jsme zašli spolu kamarádi na tom Gimplu, tak už jsme spolu psali nějaký divadelní hry a takhle, jo. Takže to už začínalo tam. A pak já jsem šel studovat pedagogickou fakultu a Honza, ten byl ten třídní, prostě tam mu řekla, na nic nedostaneš doporučení, jenom na uměleckou školu. Jenom na uměleckou no, školu. No, takže on to měl jasný. Jasný. A já jsem zbaběle šel na pedagogickou fakultu. A vy jste jako uvažoval o tom, že byste byl učitelem? No jo. Že byste chodil do třídy, posaďte se. No, tam... Ale on je učitel. Já totiž jsem učitel. No, já učím na FAMU. Na FAMU, no já vím, ale tak tohle byste byl učitel. Na Gimplu. Na Gimplu, no. No a tak dobře, tak ale pak jste se rozhodl, že ne? No, ona to byla děsná škola, jako politicky prostě strašně dusná, závěr 80. let. Jo. Poslední stalinisti, co tady vůbec byli, tak ty tam učili. Ještě a řádili. No a to on mi pak ukazoval svůj index, když se dostal na FAMU, jaký to taká, to tam je pohoda, jaký má předměty krásný, no tak jsem tam za ním zběhnul. Já tak vypadám. Vypadáte hodně jako bubák. No. Ne bubák, ne. Ne, takový Míša, ale nesmělej. Vltavský Mikuláši. Tam jsem těž byla. Ale ten velou... No projížděla jste, vypadá to, ne? Když spolu něco teda děláte, tak jak to začne? Že přijde který z vás a řekne, pojď udělat tohle, nebo kdo bývá, nebo se to střídá, kdo je ten iniciátor? Tak teď nevím, co řekneš. Já jsem zvědavý, kdo začne. Petr. No, tak je to různý, že jo, je to různý. Někdy no, si různý jsou jen dvě možnosti. No. Odjedeme někam spolu a kecáme, co se nám honí hlavou. Počkejte, odjedete kam třeba? Dneska no, někam ještě na chalupu jezdíte? Třeba. No. Ještě dneska? No. Vy spolu jedete na chalupu? No.
Nebo k někomu na chalupu. A to vzpomínáte na Gimple jako nebo? Ne, na Gimple, ne, co se nám honí hlavou, co jaký nápady máme a tohle. No. A najednou něco nás zaujme a na tom tam spolupracujeme. Já pak odjíždím, napíšu první verzi, Honza to seškrtá, vyhází, prohází. Dám to zpátky, a takhle. A někdy jsem to já, kdo jako chce překvapit, tak jako něco přinesu takový první. No, ale vy jste třeba přepsal do filmové podoby knížky Petra Šabacha, že jo? Hmm. A jak jste třeba přišel na to? Tak to je strašně dávná historie. Brácha Petra Šabacha chodil na Gimple s mojí tetou. To jako je dost komplikované. No, a teď takže, co s tím uděláte jako? No ne, tak to byly vazby kamarádský, že jo, taky z Gimplu, jo. A takže teta tam mi vždycky vyprávěla o šabaších bratrech, jo. A já jsem se s nimi jako malý chlapeček, no já jsem tam chodil stonat. Ona bydlela u dědečka, no jasně, ona bydlela u dědečka a babičky u svých rodičů a já jako co by malý capar jsem tam chodil stonat. No a tam se scházely šílený takový máničky vlasatý, zarostlý u té tety, ne, u těch prarodičů, jo. A tam dým se tam valil z toho pokojíčku jejího, že jo, jako tam všichni kouřili a poslouchali Rolling Stones, že jo. A já jsem tam... Kolik bylo tetě? Tehdy? 19, 20. 19? Bo to nádherná teta. Já když řeknete teta, no tak vidím ženskou ve svém věku a říkám si, proč tam jako chodil chudák stonat. No já byl malinký. Já jsem tam chtěl tě, jako mezi ně proniknout. To bych tam... si šel zastonat ještě dneska. Ale, čili... Ona to byla taková ale inspirativní teta. Ale byla úplně zásadní teta. To byla zásadní teta? No, ona byla, no jasně, to je ta Jindřiška z Pelíšků. Jo, to je Jindřiška z Pelíšků. A ten Kodet, to je můj děda. Aha. Jo, a ona si třeba přivezla z Londýna fráček seržanta Pepře. Jak měli Beatles. Jako originál? No, ne, z takového blešáku. No, tohle. No, ale mě říkala, že to je originál. Vám. No. A vy jste byl takový to dítě, co tomu věřilo? Tak jako když vám, já nevím, 6-7, tak tomu věříte, ne? No, záleží taky, co si myslíte o tetě. Úplně jsem jí to baštil. Jo. No, jasně. No ale jak jste dobře, ale taky jak jste pak přemluvil tadyhle Honzu, že to budete dělat? Přišel jste za ním a řekl jste, já bych tady chtěl udělat Šabacha. Ne, on mě naopak tam vyslal, ty se s ním musíš zkamarádit. Jo. Jo. A vyslal mě tam na takovou misi. To si máš? Do těch Davids. Za tím Šabachem. No, ona v roce 87 nebo 8 vyšla ta knížka, jak potopit Austrálii. A my jsme z toho byli nadšený a hrozně se nám líbila povídka Šakalí léta. A já jsem říkal, hele, to až ty bolšáni, to až to padne, tak uděláme muzikál z toho. Ale musíme se seznámit s tím Šabachem, to je starší, tam tehdy nám přišlo, že je relativně vodostarší, ale byl mu třeba 630 nebo kolik. A sešli jsme se s ním v hospodě a domluvili jsme se, že až... Jednou to bude možný. Až padne komunismus, půjdeme za Šabachem a uděláme Šakalí léta. Spolu uděláme ty Šakalí léta. Ono to takhle ale víceméně bylo. Pardon, a vy jste zhruba odhadovali pád komunismu tak, jak přišel? To ne. To ne, já to taky ne. Právě. Já jsem... Ale my jsme nečekali, že to půjde rychle. Ale čekali jsme, že to třeba jako bude tak opadávat ta omítka. Že by se to za vašeho života mohlo stihnout. Dávám bolševikovi 2 až 3 roky. To bylo furt. To bylo furt, ano, ano, ano. No to se tak říkalo, aby se člověk povzbudil, že jo. No a teďko jste udělali poměrně zajímavou změnu, že jo. Teď přicházíte s filmem Nevinnost. A to je úplně jiný žánr. Dá se říct u vás trošku nečekaný, trošku. Tak mě to vždycky bavilo a Honzo taky vlastně si vypůjčit třeba nějaký žánr a smíchat to s něčím jiným, jo. My jsme tady teda skoro dokonce měli pana Munzara, který v tom hraje. Takže vlastně tohle je taková jako kriminálka to začíná. Kriminálka, ale pak vlastně... Pak se to změní v psychologický drama. Je to taková s psychologickým příběhem silným. No. Je takový horor v lásce. Horor v lásce, ano. No, ale musím říct, i s tím panem Munzarem jsem jaksi s určitým obdivem a povděkem kvitoval, že jste ho obsadil, protože mě fascinovalo zjištění, že 25 let nehrál. A druhá věc je, teď už jsem čet v nějakých těch předběžných recenzích, že tam je výborný, ale vůbec jsem zachytil nějakou nečekaně dobrou kritiku.
na ten film. Protože ona někdy i ta pochvalná kritika, když si ji čtete pozorně, tak zjistíte, že ty tvůrce uráží, ale tahle byla skutečně obdivná. My tomu říkáme urážka pochvalou. Ne, tak tohle jsem ale zachytil takovou, tak jsem si říkal, že možná je to něco, co překvapí i diváky v tom pozitivním slova smyslu, protože od vás budou čekat něco Hřebejk Jarchovský a teď přijde tohle. Byl to pro vás jaksi koncept, anebo to vzniklo tak zase na té chalupě? No, tohle vzniklo v Doubici, že u Martina Šulce v únoru jsme procházeli s tam sněhem a vzniklo to takhle. Ale vy takhle přesně víte, kde to vznikne vždycky? Tak jo, tak ještě nejsem úplně. No ne, to zase třeba, a jiný věci si taky pamatujete? Míň. Míň, že jo? To oni některý tvůrci si pamatují jenom to, kde to vzniká a pak... No, třeba... popravdě řečeno, my jsme skoro všechno napsali v té Doubici, takže... Tak to si člověk. Pane Jarchovský, tak byste takový ale nesmělý člověk, že jo? Pro vás tenhle ten svět toho filmu, když se musí chodit na ty premiéry, není to protivný pro vás? Ne, to zase, já nejsem tak nějaký, já tak vypadám. Vypadáte hodně jako bubák. No. Ne, bubák, ne. Ne, takový Míša, ale nesmělej. Já tak... Já, ale mě to je se jako příjemný. Ptají, jak si se mezi sebou hádáme, my se, no. To se nejde hádat s Honzou, jo? Ne, já bych se s váma taky nemohl hádat. Já dělám ksichty jedině. Na no, ale vy jste ten typ, co s váma bych se hádat nemohl, já bych měl pocit, že vám ubližuju rovnou. Jo. Já už to mám trochu i teď. Ne, tak to vy máte v sobě... ne, je to v pohodě. Jo, no. Vy máte v sobě jako nekonečnou výčitku, jako v pohledu. Člověk se na vás podívá a hned si říká, proč jsem mu to provedl. Na to můžete dobře zneužívat, nebo já nevím. Ale já si to všechno schovávám a pak se někde uvidíte. Petr říká, přepínám na spisovatele, no. Když je krizová situace. Říká, situace je příšerná, ale přepínám na spisovatele. No, ale on má skutečně takový dar, že člověk, když se takhle na pana Jarchovského podívá, si říká, proč se mu provede takovou špatnost. Ne. Musí k němu být hodnější. A myslím si, že to může být výhodný třeba ve vztahu k ženám a tak. Jakože nějak jako je dojmu, jako. No. Jo. Ženy to mají rády. Že řeknou, já mu pomůžu, podívej, on je takovej to, nebo... Já jsem zažil Silvestra, tam byl jeden Ital, ten kulhal a všechny holky byly fascinovaný z toho, jak kulhá. Samozřejmě i to, že Ital hrálo roli, ale kulhala. Já byl zdravý jako ryba, nic. No jo, no, tak jako jsem si vzbuzovat uvám... lítost, no, to si děkuju vám teda. Nemáte s tím takovou zkušenost? Jako, že si k vám třeba přísedne žena, pohladí vás ničeho? Moje manželka, ta určitě. Vaše paní, jo? Ano, ano. No to věřím, že vaše, to i moje paní, ale jako... mě občas pohladí, ale... Se mě, studentky se mi pak vždycky po tom absolutoriu, když už jako nejde o ty zápočty a tohle, mě si myslím, že se mě třeba báli. Že se vás bá, no, ale možná... Že dělám jako na ně právě to jako kakabuse. No. Jako ve škole na FAMU, když učíte. Ale já, to je můj obličej, to já s tím nic neudělám. Ne, to, že je váš, to já poznal, ale já, na mě to působí. Ale... Právě, že máte v sobě takovou určitou výčitku, jako že člověk... já bych měl třeba problém právě zasáhnout vám do těch dialogů, abych si říkal, tohle Petrovi nemůžu udělat. No ale to je právě... tohle je jednoduchý, jo. My jsme udělali jednu takovou rozpodstatnou změnu s Áňou Geislerou ve vyznění toho filmu. A já jsem s tím přišel, my jsme se dohodli s tou Áňou, přišel jsem a řekl jsem to před těma nejbližšíma spolupracovníkama, před prvním asistentem a před skriptkou, ta odcházela a říkám, kam jdeš, to musíme probrat. On říká, no si děláš srandu. A ten asistent říká, a ví to Jarchoň? A ví to Jarcho. A já jsem říkal, uvidíte, že se mu to bude líbit. A my přišli a to byl opravdu to byl velký zásah. On říkal, no to je výborný nápad, mě to napadlo taky a mně se to líbí, že jste na to přišli. Rozumíš? Takže on tě někdy zmate. Jako právě jenom tím, že vlastně... No ale vždycky, tak no. Je tak mezi námi. Co je takový největší problém s Hřebejkem v rámci práce? Já ale pravdu. Odvážně. To bych s ním nebyl těch jako... 20 let. Ale já nemyslím takovýhle, zločin. Kdyby to byl jako problém. Ne, já nemyslím zločin. Já myslím, co bývá takové. Jako já se pak zeptám stejný jeho na vás. Tak on se někdy cyklí. Cyklí se? Podívejme. A to je pěkně hnusný. Se vrací a tohle a zase začne od to a zase. A když se zacyklí, nějak je to dlouho? No, podle...
Dost dlouho. On se někdy, jako, myslím, že tím maskuje. Jako, tak, jako, jo, že dělá, no, že se cyklí, přitom se necyklí, jo. No, já ho pak, já ho zase umím, řeknu, cyklíš se, že? A on, jakmile to rozkryjete, tak to nechá. No, jako jasně. A pardon, a Honzo, pro vás taková největší problém tady s kolegou Petrem? Hele, já s tím vůbec problém nemám žádný, jo. Protože taková určitá, jako řekněme, částečná... Jsem ale rozbrečel teď. Víš co, protože vždycky ty vlastnosti se doplňují, jo. To, že Petr je v něčem takový, mi přijde v něčem takový usedlejší. No tak ale to je daný, no, dobře, že skutečně tak, u toho psaní vím, ale, se sedí tak, a musíš dobře, tam... Dobře, nepovedeme tady takovou... Tak pracujete spolu léta, znáte se od Gimplu, tak jako určitým zádrhelům někdy dojde takový to, že si řeknete, to je typický pro Petra, tohle on občas dělá, ne? Tak něco takového má, ne? Jako vy se cyklíte a co dělá Petr? Já bych řekl, že Petr vystojí o trošku méně lidí než já, bych to tak řekl. To je pravda. My a jak se to projeví? My třeba máme hospodu s kamarádama, jo, ale obsluhem tam každý pondělí jako služby a nosíme to víno a ten Petr mi říkal, já bych prostě úplně nemohl takhle se usmívat tam na nějak, že ví, že třeba to není člověk, s kterým by si... A já říkám, ale je to host? Je to host a jsme tady obsluha. A to jo. Pro Petra by byl trošku problém? No, myslím, já třeba i vyjdu s hercema, který Petr by třeba neměl úplně v takový oblibě. No já taky nemám třeba v oblibě. Jo, ale... No, ale jste režisér, tak je musíte snést, že? Čili vy se podívejme. Ale ten no, má... Jsem vás chtěl litovat, hele, to jsem blbej teda. Jste pěkný hrdopíšek, se ukazuje, že? Nebo patrnej jsem spíš, jo? Patrnej, no, ono, jo? Už tady se taky probouzíte, koukám. Teď už začíná mít ten kukuč daleko ostřejší takový. Čili vy byste nemohl obsluhovat v hospodě, to by vás jako, když by byl protivné, vy byste mu to pivo dal do ksichtu, jako nebo co? Já bych radši vařil. Vařil? Jako vařil. Abyste nebyl ve styku s těma lidma. No jo, ale jako já rád vařím, takže bych vařil. Ale já bych to nosil na stůl. On by to nosil na stůl. On by to nosil, no moc si zase rád popovídá s lidma, že jo? No. On je takovej do světa. Ono to, že jo, tak je. Já vařím a on to nosí mezi lidi potom. To je pravda. No. Vy to tak máte. Přesně tak. Petr Jarchovský, Jan Hřebejk.